Ahoj, já jsem Stelice a dneska vás vítáme u dalšího dílu ze hry Minecraft na telefonu a na tabletu, protože máte to na tabletu, protože telefon se nedostal ze jo. Ano, Vydá pánové. Také je potřeba. ale je to blbé. Butláci toho lajeme uvést. Jo, já si dám jiný Minecraft. Co? Já si dám jiný Minecraft. Musíš si ho dát všichni. Protože si dávám jiný. Minecraft. A proč se mnou nechceš natáčet? Proto se nechci toho. Minecraft, prosím. Prosím si nemusel říkat blbečky. Minecraft. To blbý. Jak si Minecraft. Minecraft. Standa, řekne si ho tam. Ne, neřeknu, protože jsem si něco z toho zahrát chvilinku. Musím hrát. Co? Ne, Minecraft. He, už mi to jde. Minecraft, prosím. A dobrý. Už to mám. Ale si ho nehlejete, ať se mnou se bude zvát. Můžu si stát tady. Zetný dobu. Minecraft dobrý. A budeš to. Prosím. Ne, já budu jiný. Ale nebuďte. A přijde Erik a my. Přinese si telefon a budeme hrát spolu. No ale já jsem si nevymyslel tam ten. Ale. Já vím, ale víš něco? My ti tam nenapíšem Erik. Ani Standa, ani Mates. Proč? Protože nechceme, aby si s námi hrál. Ale když si to napíšu, tak stejně. To je to tátovi. No, ale že my to budeme zabíjet. Nekecam, ale prosím, připoj se na mě. No jenom si to zkusím, přepojím se. Jestli to nedovolíš, tak Co nedovolím? si zahrát to, co hraje. Tak já to vážně začnu tátovi. To... Pojď si zahrát. Zahraju můj. Ale chápeš, že to jsou pohádky. Nejsou. Tak jo, to... Když to říkáš... No, to jsou ty hele, je to tady. Je to hola, ale nevím, proč mi to nejde. Proto se je to pohádka. Ne. Proto se mi... Pojď se cipět na nás, Silvi, máme baláček. Ale malinký. To toho svěcíme. Není problém. Máme i tu. Ty se nedyči, pojede, tam má věci. Škoda, no.
Myslela jsem si, že se spolu zahrajeme. Je to líto, že se mnou nebude hrát. Kdyby si přišel si zahrát, máš v tom cekelku. Babino, tady za mnou nosí, aby hrál ten Minecraft, co chce on. No. Na písku. No. Nechci. Prosím. Stando. Tak víš co, Sanis, i zboc. Ne ty, nebude. Tak na mě nedej tohle. Ne, nebude ti se něco hlát. No bylo co za já mám svoje, no a? Mode 1. A pum.